Zdraví vás František. Dneska vám ukážu vám měšťákům, jak se zahrabávají krytiny od krytka. Tak pojďte se mnou. Všichni vidíte, že krytek se činil. Je to pěkný pelít. Taková šopa hlíka, kdo by třeba nevěděl, co s takým krytkem má dělat. Já když vidím krytka, tak hodně rozmědnu. Vestě se naseju a ty krytiny rozhážu po celý zahradě. To můžete dělat mimo toho, když sekáte dřevo. Buď sekám dřevo, nebo zahrabávám krytiny v určitých obdobích. Můžete se nasrat, klasicky to rozházet, rozmlátit a to hlínu taky rozházet po zahradě. Pedale, krytek skurvený.